Dobrý, tak teďka to bylo dobrý, no. Je tam je vždycky hezky vidět, jak ono to chytí tady u mě, víš? Úplně vyřízená už zase, dej. Výborně, výborně, kolem. Dej šikulka. No to už je 20 metrů takovejch, viď? No. No výborně. Tak dej, výborně. Kolem. Pověž. No výborně. No výborně. Tak dej.